Arie malíře Cavaradosiho z opery Tosca s názvem Recondita Armonia, tedy skrytý soulad, patří k jedněm z nejvýznamnějších památek hudebního skladatele Giacomo Pucciniho. Ten tvořil díla ve stylu italského operního realismu, který byl ovlivněn takzvanou veristickou operou. Opera Tosca byla poprvé uvedena v roce 1900 v Římě. Její děj se dá stručně shrnout jako konflikt dvou mužů, právě malíře Cavaradosiho, milence hlavní hrdinky Tosky, a policejního prefekta Scarpia, který po něm jde. Dopadne to všechno tragicky, Tosca Scarpia probodne a usmrtí, ale ten již předtím nechává usmrtit právě Cavaradosiho. Tosca potom zoufalá skáče z hradeb, páchá sebevraždu. Otázka rozvoje evropských národních škol s přihlédnutím k dílu jejich čelných osobností. Románská opera a instrumentální hudba 19. století. Obecně si řekněme, že v 19. století nastává hnutí tzv. Národní obrození. Jehož kořeny vidíme někde na konci klasicismu. Jednotlivé národy se snaží hledat svoji vlastní identitu, snaží se tvořit kulturu, která by byla typicky jejich, a u některých národů, jako u Italů a u Němců, je velká snaha o to vytvořit si svůj vlastní jednotný stát. Neboť jak Německo, tak Itálie do té doby byly rozdrobené do řady menších knížectví. Některé menší národy, zejména v područí rakousko-uherské monarchie, jako byli Češi či například Maďaři, se snaží hledat svoje kořeny, mají větší zájem o hudební památky a nejen hudební, obecně o veškeré památky, které byly vytvořeny jejich předchůdci, a to také ovlivňuje veškerou tvorbu. Pojďme si jmenovat představitele jednotlivých národních škol. Tak začněme v Čechách. Zde bychom viděli linii táhnoucí se někde od Františka Škroupa, autora první české zpěvohry s názvem Dráteník, také autora hudby k Tylově hře Fidlovačka, ze které pochází pozdější československá a nynější česká hymna Kde domov můj. Dále potom Bedřicha Smetanu, Antonína Dvořáka či Zdeňka Fibicha, ale daleko víc skladatelů. V Německu národní škola je představována především na počátku romantismu Karlem Mariem von Weberem a později, dejme tomu, symbolizována hudbou Richarda Wagnera, která také měla svůj význam při utváření jednotné německé identity. V Itálii pak samozřejmě románská opera se skladateli Donizettim, Bellínim, Rossínim a vrcholící v díle Giuseppe Verdiho a později ústící přes verismus až k již zmiňovanému Puccinimu. V Polsku Fryderyk Chopin, který sice působí především v emigraci, ale především ryze polský autor Stanislav Moniuszko, autor oper Halka či Strašný dvůr. Ze skandinávských autorů v Norsku Edvard Hagerup Grieg, z něhož je nejslavnější jsou dvě svity Peer Gynt. Ve Finsku potom Jean Sibelius, autor fenomenálního houslového koncertu, symfonické básně Finlandia s národní tématikou, ale také pozoruhodných 7 symfonií. V Rusku samozřejmě vidíme kromě Michaila Glinky, Dargomyšského, také především autory okruhu takzvané mocné hrstky, kteří se snaží obnovit ruskou hudební kulturu a vytvořit svébytný hudební jazyk. Ve Francii potom bychom našli Césara Franka a mnohé další, Luigio Cherubiniho a mnoho jiných autorů, o nichž budeme ještě mluvit. V Anglii potom například Edwarda Elgara, Charlesa Willie Stanforda, Huberta Perryho a další. Nyní se podívejme na operní tvorbu skladatelů z takzvaného románského okruhu, což jsou skladatelé, kteří působili v Itálii. Melodika italských oper 19. století dost často vychází z melodií lidových písní. Jsou to velice jasné, zřetelné strofické melodie. Skladatelé dost často používají koloraturní árie. Opery bývají zakončovány rozsáhlým finále, přičemž celá opera dost často bývá orchestrována velice lehce. Orchestr skutečně jenom doprovází zpěváky, na něž je upřena veškerá pozornost.
Dále potom mizí postupně sekorecitativy ve prospěch doprovázených recitativů accompagnato. Recitativ později splývá s árií v takzvanou scénu. Na začátku 19. století působí v Itálii hudební skladatel Gioachino Rossini. Nutno si ještě říci opět, Itálie doposud nebyla sjednocena. Sjednocení Itálie probíhá až v roce 1870. Gioachino Rossini se narodil v roce 1792, tedy rok po Mozartově smrti, a umírá v roce 1868. Je to velice zajímavý autor. Napsal zhruba 34 oper, ale všechny je napsal do věku 38 let. Od té doby již nenapsal žádnou operu, a to navzdory tomu, že patřil ve své době mezi bezkonkurenčně nejúspěšnější operní skladatele italského okruhu. Gioachino Rossini píše opery jak bufózní, tedy komické, tak i vážné. Využívá takzvaný belcantový zpěv, což je pěvecká technika, která se v Itálii rozvinula a později se rozšířila i do celého operního světa. Z jeho oper si jmenujme Lazebníka Sevilského. Jehož děj se odehrává v době, kdy je sluha, ten lazebník, i hrabě Almaviva svobodný. U Mozarta máme operu Figarova svatba, kdy je hrabě ženatý a sluha Figaro má naopak před svatbou. Takže dá se říct, že Lazebník Sevilský zpracovává tematický materiál, který se odehrává před Figarovou svatbou. Drama Giocoso Italka v Alžíru nebo drama Buffo Turek v Itálii. Jeho poslední operou, kterou píše v 38 letech, je Vilém Tell. Dále z jeho tvorby například Popelka, hrdinský melodram Tancred, drama Otello, ve kterém skladatel skoncuje se sekorecitativem, či melodrama Straka zlodějka. O něco mladší byla dvojice skladatelů Gaetano Donizetti a Vincenzo Bellini. Oni spolu soutěžili, Bellini byl talentovanější, ale zemřel jako první, takže Donizetti to ve finále dotáhl dál. A soutěžili spolu o přízeň italského operního publika. Vincenzo Bellini například díky svým titulům Náměsíčná nebo Norma, či Puritáni z roku 1835, což je jeho poslední opera v tomže roce Bellini umírá. Gaetano Donizetti ho přežil o 13 let a z jeho oper si jmenujme například komické opery Nápoj lásky či Don Pasquale a potom seriózní operu Lucie z Lammermouru. V druhé polovině 19. století se na italské operní scéně objevuje Giuseppe Verdi. Ten se narodil v roce 1813, zemřel v roce 1901. Během svého života napsal celkem 27 oper, ale zastavme se ještě u jedné takové zajímavosti k jeho životě, neboť on typicky symbolizuje sjednocení Itálie, ke kterému dochází v 70. letech. Samotné jeho příjmení Verdi, V-E-R-D-I, bylo symbolem, jakýmsi akronymem Victor Emmanuel Rex di Italia, tedy Victor Emmanuel král italský, což byl Victor Emmanuel I. Král sjednocené Itálie. Sám Verdi byl dokonce poslancem. Jeho operní sbory měly velký vliv na mobilizaci těch pudů Italů, kteří toužili po té sjednocenosti a bojovali vlastně v určitou dobu také proti Rakousku, které okupovalo tam sever současné Itálie. Ale vraťme se tedy k jeho operní tvorbě. 27 oper, mezi nimiž vynikají Nabucco, Rigoletto, Troubadour, La Traviata, Don Carlos, nebo ty pozdější Aida, Otello či Falstaff, což je jediná jeho komická opera na Shakespearea z konce toho Verdiho života. Zvláštním úkazem na italské operní scéně je potom takzvaný typ veristické opery. Někdy v 70. letech 19. století píšou skladatelé opery, které se dotýkají soudobé tvorby. Verdiho opery jsou z velkých historických okamžiků a úplně jinak laděné a skladatelé se snažili naopak ukázat na současnost a drama vlastně všedního dne.
Mezi takzvanými autory verismu nalézáme jména Pietra Mascagniho, autora velmi známé opery Sedlák kavalír, ze které se často hrává orchestrální intermezzo, když nic jiného. Ruggero Leoncavallo, jeho opera Komedianti se stala jakýmsi uměleckým programem operního verismu. A posléze i částečně Giacomo Puccini, o kterém jsme mluvili na začátku. Z jeho oper si jmenujme Bohému, Tosku, Madame Butterfly, Manon Lescaut, Sestra Angelika či Děvče ze Zlatého západu, to je velice zajímavé, to je jakýsi zhudebněný western. Ve stejné době ve Francii autoři komponují opery v dost podobném duchu, ale jinak je pojmenovávají. Lehký obsah, který převládá, je takzvaná opera comic, komická opera, které v Itálii říkáme opera buffa. Jejím protipólem je potom takzvaná tragédie lyrique, lyrická tragédie, která byla překonána již v rámci Gluckovy operní reformy, ale je na ústupu, ale nicméně je to žánr, který ještě se tam objevuje. Ve Francii proběhla Velká francouzská revoluce, kde se poprvé objevily ideály rovnosti, volnosti a bratrství. A to mělo vliv i na hudbu. Říkáme operám z konce 18. a z počátku 19. století jako takzvané revoluční opery. Tyto opery mají často dobrodružné náměty z Velké francouzské revoluce, kterou mnozí skladatelé sami zažili. A ze skladatelů tohoto období si jmenujeme Luigiho Cherubiniho, který byl dlouhá léta ředitelem Pražské konzervatoře, původem byl Ital, jeho operu Vodař, což byla první opera, která byla uvedena na scéně prozatímního divadla. To bylo divadlo, které sloužilo pro potřeby české opery před postavením Národního divadla. Dále například Etienne Nicolase Meila, který píše například operu Josef v Egyptě, ale mnoho dalších oper a ten způsobem své práce ovlivnil Beethovena při kompozici Beethovenovy jediné opery Fidelio. Typ velké francouzské opery, který se částečně podobá a z něho taky částečně vychází Giuseppe Verdi ve svém typu velké italské opery. Takže ty velké francouzské opery s výpravnou velkolepostí, s velkými davovými scénami, byla to okázalá, podívaná, založená na vnějším efektu, tak tu pro nás symbolizuje paradoxně Němec Giacomo Meyerbeer, který se narodil v roce 1791, byl tedy o rok starší než Ital Gioacchino Rossini. Meyerbeer byl dovršitelem velké francouzské opery, byl to spolužák a přítel Karla Maria Webera. Jeho tvorba měla velký vliv na Wagnera, ale potom také hodně na Smetanu a na Verdiho. U Wagnera je poměrně zajímavé, že Meyerbeer ho zpočátku podporoval a pomáhal mu při získávání prvních pracovních zkušeností. Ovšem po neúspěších raných Wagnerových oper Wagner přemýšlel, čím ten neúspěch je, odůvodnil si to tím, že ředitelé operních divadel, skladatelé a všichni důležití lidé jsou Židi a potom píše svůj spisek o židovství v hudbě, kde mimo jiné právě i svého bývalého přítele Meyerbeera očerňuje. Z Meyerbeerových oper, tedy velkých francouzských oper, tak se jmenuje ten typ, neboli ve francouzštině Grand Opera. Jsou to opery Igenoti, Robert Ďábel, Prorok či Afričanka. Dalším skladatelem, který působil v tomto období, byl Jean-François Halévy. Ten je proslulý zejména svou operou Židovka. Daniel Francis Esprit Aubert nám zanechal mnoho oper, ale z nich se nejčastěji uvádí Nápoj lásky, Fra Diavolo, Němá Sportiči či Manon Lescaut. V druhé polovině 19. století, tak jak v Itálii působí Verdi, tak ve Francii působí skladatelé, kteří zaujímají nějaký postoj k tomuto typu té velké francouzské opery. Realistická opera je něco jako v Itálii verismus. Pro nás ji bude symbolizovat především Georges Bizet, který byl inspirován literárním naturalismem při kompozici své opery Carmen. To je jeho nejslavnější.
Dále byly komponovány takzvané lyrické opery, tedy opery, které se spíše soustředily na vnitřní prožívání jednak těch postav, ale také na vnitřní prožívání situací. Ze skladatelů tohoto typu jmenujeme Charlesa Françoise Gounoda, který byl žákem Čecha Antonína Reichy. Jeho opery jsou například Faust a Markétka nebo Romeo a Julie. Leo Delibes, jeho opera Lakmé, která částečně může už připomínat prvky budoucího impresionismu. Gilles-Émile Massenet, který už skutečně předznamenává hudební impresionismus. Jeho důležitá opera je Manon. A později to celé ve Francii tato operní tvorba ústí až do operní tvorby Clauda Debussyho, který má operu Péléas a Melisande, kde využívá například celotónových stupnic. Samozřejmě byly komponovány i komické opery v době revoluce nebo v době Velké francouzské opery. Byl asi jedním z nejúspěšnějších autorů Adolphe Adam, který těch oper má skutečně mnoho. Operám se nevyhýbali i skladatelé primárně věnující se symfonické tvorbě, jako byl například Hector Berlioz. Vzpomeňme na jeho operu Blažena a Beneš nebo Benvenuto Cellini. V příštím díle se zaměříme na konkrétní osoby, například na Giuseppe Verdiho, Francouze Césara Franka, Camille Saint-Saënsa nebo Charlesa Gounoda, kteří působili v tomto období.